09 Jana Jakoba. Dobrý den. O úvodní slovo poprosím paní poslankyně Dekroa. Tak, já vás tady všechny vítám a dovolím si hnedka na úvod otevřít to největší téma dnešního dne. To je zákon pandemický. Ačkoliv je situace taková, jaká je před poslaneckou sněmovnou, tak napříč koaličními kluby my jsme přesvědčeni o tom, že pandemický zákon je především nástrojem pomoci. Je to zákon, který nám umožní překlenout období, které jakkoliv může vypadat, že již máme téměř za sebou, tak tomu tak úplně není. Není možné zcela vyloučit ještě druhou vlnu na podzim. To znamená, my považujeme tento nástroj v tomto okamžiku za nutný. Dovolím si podotknout, že hlavním účelem schvalování tohoto zákona je prodloužení jeho doby účinnosti, která končí v únoru. Současně ale tento zákon určitým způsobem reaguje a reaguje správně na výtky Nejvyššího správního soudu, protože nechceme, aby v dalším období opakovaně se zde stávalo to, co známe z minulého volebního období, že nejvyšší správní soud rušil opatření, která byla vydávána. To znamená, i v tomto ohledu proběhla odborná debata se soudci správníky. A třetím bodem je to i nástroj pomoci v tom ohledu, že umožňuje určitým způsobem odškodnění, reaguje na tu praxi, která zde byla dosud. Důležitým bodem, který bych zde chtěla zmínit, je, že na dnešním ranním zdravotním výboru proběhla diskuze o době účinnosti tohoto zákona. A zdravotní výbor, teď nevím, jestli téměř jednomyslně nebo úplně jednomyslně, schválil omezení účinnosti tím způsobem, že bude předložen pozměňovací návrh tak, aby tento zákon platil pouze do 30.11. tohoto roku. A to z toho důvodu, že pro naši koalici je tento zákon stále vnímán jako mimořádné opatření, jako zákon, který je nad standardní běžnou legislativou a právní normou. A souběžně je nutné uvažovat o jakési obecné pandemické normě. A to není tento pandemický zákon. My doufáme, že to období do konce listopadu bude dostatečné k tomu, abychom takovou tu normu byli schopni připravit. Já děkuji za příspěvek, poprosím pana Výborného. Ještě jednou dobré poledne, dámy a pánové. Vládní koalice jasně deklarovala, že prioritou v rámci zvládání COVID-19 je udržet v chodu školy, školská zařízení. My jsme jasně řekli, že žádný školský lockdown pro nás skutečně nepřipadá v úvahu a je potřeba se tomu samozřejmě přizpůsobit a v situaci, kdy zde máme vlnu Omikron, tak je stále zjevnější, že jsou potom konkrétní místa nebo konkrétní školy, kde je potřeba na to pokud možno co nejrychleji reagovat a tyto nástroje v tuto chvíli ředitele nemají. Proto vláda projednala a z ministerstva školství přišel návrh, kterým chceme umožnit dát pravomoc ředitelům buď nařídit až na 10 dnů distanční vzdělávání, anebo v případě, že nebude možné ani toto distanční vzdělávání, například z důvodu vysokého počtu učitelů v karanténách nebo v izolaci, tak možnost nařídit i až 10 dnů ředitelského volna. Je to možnost, není to povinnost, to znamená, my tady nevyhlašujeme 10denní prázdniny, ale dáváme do ruky ředitelům jasný, srozumitelný, rychlý akční nástroj, který mohou reagovat na tu situaci, která se bohužel dnes ve školách vyskytuje. A jak vidíme, tak přístupem krajských hygienických stanic to vždycky úplně reálné není. Proto je dobře, že tento zákon bude projednán. A mimochodem to chci zdůraznit, já jsem vlastně podobný nástroj doporučoval už panu ministru Plagovi ještě v době, kdy končila ta předchozí sněmovna. Kdybychom ho dnes měli, tak bychom vlastně výrazně ulehčili situaci na mnoha školách a mnoha ředitelům vlastně zjednodušili organizaci výuky. Co chci zdůraznit, nejde jenom o to ředitelské volno, ale jde také o tu možnost přesunout část výuky nebo některé třídy do té formy distančního vzdělávání a i tak udržet, sice ve zcela mimořádném modu, ale udržet v chodu vzdělávání. Považujeme to skutečně za důležité a klíčové. Poslední věc, kterou tomu chci zdůraznit, součástí toho je také zachování ošetřovného, to znamená rodiny, rodiče nebudou na této možnosti vyhlašovat dny ředitelského volna byti. V případě ředitelského volna budou mít rodiče dětí nárok na pobírání ošetřovného. Děkuju. Já také děkuji a na závěr poprosím pana Jakoba. Vážené dámy, vážení pánové,
Před 14 dny jsem tady říkal, že v tom týdnu, kdy jedná poslanecká sněmovna, bude velkým tématem a velmi očekávaným a žádaným tématem od našich krajanů žijících v zahraničí korespondenční volba ze zahraničí. Bohužel to dění v průběhu toho týdne, ale i postoj opozičních stran je evidentní, že k projednávání nedošlo, nicméně tak, jak se rýsuje program jednání poslanecké sněmovny v tomto týdnu, tak se zdá, že bychom tento tolik důležitý a očekávaný zákon měli začít projednávat. Je zřejmé, že zejména SPD, ale zdá se, že i hnutí ANO, nemá vůli tento zákon projednat. Argumentují tím, že ta volba není průkazná, že je zneužitelná a podobně. Nicméně my pevně stojíme za tím, co kolegové v Senátu, kde mimochodem je i etablovaná komise pro krajiny žijící v zahraničí, tak pečlivě projednali, připravili a je tam spousta záruk toho, aby ta volba nebyla zneužitelná. Domnívám se, že tím cílem, kterého chtějí dosáhnout opoziční strany, tak není obava o zabezpečení té volby jako takové, ale spíš jejich hledisko volební, politické, že vědí, že v tomto elektorátu nemají velkou podporu a velké zastoupení. Já pevně věřím, že se nám podaří tento zákon projednat v prvním čtení a jsme připraveni na to, abychom ve výborech diskutovali o tom, jak je možné nebo zdali je dostatečné zabezpečení toho, aby ty volby probíhaly tak, jak mají a aby nebyly zneužitelné. Děkuji. Já děkuji všem řečníkům a nyní je prostor pro dotazy. Česká televize. Štěpánka Martanová, Česká televize. Dobrý den. Já bych zůstala ještě u toho pandemického zákona. My jsme dostali informaci ze Senátu, že pan místopředseda Horník řekl, že pokud by ten pandemický zákon prošel ve sněmovně tak, jak je konkrétně v té oblasti toho odškodnění, v tom nynějším znění, kde vlastně nejsou definovány kompenzace za ušlý zisk, takže by vlastně podali v Senátu pozměňovací návrh a vrátili vám to do sněmovny. Vy teď máte vlastně týden na než dojde na to projednávání. Počítáte s tím, že byste třeba i tuto věc upravili, aby právě jste třeba získali ten čas a nemusel se na ten zákon vracet, jestli na to nějak zareagujete? Ještě bych se pak zeptala na jednu věc, která se týká volby místopředsedy sněmovny, jestli nějakým způsobem, přestože to je tajná volba, dojde k volbě místopředsedy a případně byste tedy podpořili zatím toho kandidáta hnutí ANO. Děkuji. Tak já si dovolím, děkuji za dotaz, dovolím se reagovat na ten pandemický zákon. Ačkoliv toho času na projednávání samozřejmě s ohledem na legislativní nouzi nemáme mnoho, tak mohu potvrdit, že se senátory aktivně jednáme. Já samozřejmě za klub jednám mnohem více s panem předsedou Vystrčilem, eventuálně s panem předsedou Nitrou, ale vím, že ta komunikace probíhá napříč kluby. To znamená, snažíme se ANO opravdu odladit případné námitky. Nedokážu odpověď přímo na to, protože ta je, si dovolím říct, poměrně výbušná, co se týče celkových nákladů do státního rozpočtu, ale snažíme se to udělat tak, aby zákon, který přijde do Senátu, nebyl pokud možno vrácen a pokud možno byla nalezena jakási shoda. Jenom k tomu to ještě podotknu, že tak, jak už jsem zmiňovala v úvodu, my předkládáme zákon, do kterého jsme opravdu zapracovali pouze nutné úpravy. A ten ušlý zisk nebyl ani v minulém zákoně, protože už tehdy o tom probíhala poměrně jakoby rozsáhlá debata. Já k tomu s dovolením dodám, je to vládní novela a ta klíčová odpovědnost tuto chvíli je na ministrovi zdravotnictví a já věřím, že pan ministr Válek, nebo jsem si tím jist, že pan ministr Válek se té odpovědnosti zhostí a samozřejmě ta debata se povede jak na půdorysu poslanecké sněmovny, tak i na půdorysu Senátu. A pokud jde o tu druhou otázku, tak dnes je shoda grémia, že v 18 hodin proběhnou volby, jednak se dovolí výbory, tak aby všichni práce chtiví bývalí ministři mohli skutečně pracovat na půdě výboru, já jsem tomu rád, a současně proběhne i volba místopředsedy sněmovny. Je dohoda, že pokud by se mělo konat druhé kolo této volby, tak proběhne i druhé kolo, ještě dnes uvidíme, jaký bude výsledek.
Já ještě, protože byl zmíněn pan ministr zdravotnictví, tak tím, že patrně bude vetováno to projednání a bude svolána mimořádná schůze na příští úterý, tak ten týden samozřejmě bude využit k tomu, aby, protože je to norma velmi diskutovaná, tak aby byly sladěny postoje jednotlivých poslanců, jednotlivých senátorů, tak, aby ten další legislativní průběh byl co nejplynulejší. Takže určitě i pan minister využije ten týden za tímto účelem. Tak já děkuji. Ještě jeden dotaz z České televize. Petr Vašek, Česká televize, dobrý den. Já bych měl dva dotazy. První ještě možná trošku filozofičtější dotaz k pandemickému zákonu. I nezávislí ústavní právníci se shodují, že opravdu nový pandemický zákon dává obrovskou pravomoc hygiena, ministerstvu zdravotnictví, že řeší i to, co dnes je řešeno pouze v rámci nouzového stavu, tak dává pravomoc prostě vládě. Není to opravdu příliš? Není to už za hranou vlastně toho, co by měla vláda se svobodami lidí dělat bez nouzového stavu? Protože samozřejmě v nouzovém stavu jsou ta pravidla mnohem rozvolněnější. To je první věc, možná na všechny tři vás. A druhá věc, ta se týká volby správně dozorčí rady Všeobecné zdravotní pojišťovny. My jsme tady už od předchozích klubů slyšeli, že se asi zítra volit nebude. Tak jestli to můžete potvrdit, jestli vy podporujete tedy ten požadavek Pirátů, aby se volilo i podle koalic, a speciálně na pana předsedu Jakoba, Pirátům se nelíbí jméno Miroslav Kalousek do správní rady Všeobecné zdravotní pojišťovny. Dokonce pan Michálek mi včera řekl, že by chtěli to jméno vetovat na koaliční radě spolu, že chtějí o to přesvědčit i starosty a že to tak máte napsáno v koaliční smlouvě, tak jak toto hodnotíte a jaký na to váš názor? Děkuji. Tak jestli to můžu začít, tak pandemický zákon samozřejmě řeší mimořádnou situaci, proto je to mimořádný zákon a bude taky nějak časově omezen. Bylo v úvahách už v minulosti, a já pevně věřím, že se to podaří současné vládě, zejména novému panu ministrovi vnitra, aktualizovat, novelizovat krizový zákon tak, aby ten myslel i na tyto, řekněme, epidemiologické situace kritické. Co se týká, jestli je to za hranou, tak z tohoto důvodu si nemyslím, že by to bylo za hranou. Co si myslím, že je za hranou a co je k řešení, tak je to, co se děje tady venku. Že tam jsou postavené šibenice a že některým, možná i konkrétním lidem, vyhrožováno smrtí. A to považuji, že je za hranou, na rozdíl od řešení krizové situace. Co se týká správní rady, ano, je tady dohoda, že první tu situaci, co se týká volby, tak musí dořešit volební komise, ta by měla zasednout, přijme nějaké závěry a podle toho my se dohodneme na dalším postupu. Správní radu VZP z 2/3 jmenuje sněmovna, z 1/3 minister zdravotnictví na základě i v některých případech návrhů svých kolegů z vlády, ale i svých vlastních. Já nevidím důvod pro to, aby Pirátská strana ministerské návrhy vetovala, nevidím v tom žádnou oporu. Já bych si dovolila možná ještě krátce reagovat, protože vy jste svoji otázku uvedl, že je částečně filozofická, a následně jste citoval ústavní právníky. Já si spíš domnívám, že je to opravdu otázka toho rozměru společenského, filozofického. A prosím, jsme přesně v situaci, kdy nikomu aktuální opatření nejsou příjemná. Samozřejmě i tato vláda by se bez nich velmi ráda obešla, ale zatím jsme v situaci, kde jsou to opatření nutná. A je velmi důležité, že tak, jak já vnímám aktuální kroky vlády, a jsem za to moc ráda, tak zatím, pokud si řekneme, že ve společnosti máme dnes zavírače a otvírače, tak tato vláda se opravdu snaží a dělá všechno pro to, abychom byli v uvozovkách, a promiňte mi ten lidový termín, ale určitým způsobem zobecnil na straně těch otvíračů. Bylo zrušeno povinné očkování, velmi důležitý krok. Nyní se snažíme, aby pokud je pandemický zákon, jak říkal pan kolega, opravdu mimořádnou normou, aby ta mimořádná norma byla omezená tou mimořádností i v čase.
jakmile to bude možné a pandemická situace to dovolí, tak prosím, je možné a není, je možné vypnout pandemickou pohotovost, odhlasovat její ukončení. A já zde mohu říct za všechny své kolegy, že uděláme všechno pro to, aby ta pandemická pohotovost skončila v okamžiku, kdy to možné bude. To znamená, není to o tom, že zde veřejně zastáváme stanovisko, že do konce roku zde bude pandemická pohotovost. Ne, my pevně věříme, že ta situace to umožní dříve. Ale dovolím se ohradit i z té práce, kterou já jsem na tom pandemickém zákoně a z těch konzultací, které jsem měla, že by se jednalo o normu, která je protiústavní. Je nezbytná, je nepříjemná, ale není protiústavní. Byl dotaz, to nebyl názor, to nebyl názor, to byl dotaz pouze. To nebyl. Jestli mohu na ten dotaz taky zareagovat. Víte, ta minulá vláda tady velmi složitě prodlužovala, jak všichni víme, vy taky, nouzový stav. Byly to velmi dlouhé debaty, neustále opakující se. Vláda naší pětikoalice jasně deklarovala, že nechce jít tímto daleko zásadnějším nástrojem nouzového stavu, ale že chce právě používat pandemický zákon, že od toho jsme ho schválili. Nakonec i strany, tak jak tady stojíme v tom minulém období, ten pandemický zákon podpořili. A ta novela, kterou teď připravilo Ministerstvo zdravotnictví, tak vlastně nedělá nic jiného, než že prodlužuje účinnost a reaguje, a to je důležité, a to je ta odpověď na vaši otázku, reaguje na nálezy Nejvyššího správního soudu, které opakovaně některá ta opatření minulé vlády přece rušily. Ten soud je rušil a my se tomuto chceme vyhnout a chceme mít jistotu, že ta opatření, která v těchto týdnech možná ještě bude potřeba přijímat na úrovni vlády, respektive ministerstva zdravotnictví, tak budou v souladu s tím pandemickým zákonem. A proto na základě této zkušenosti vláda připravila tuto novelu, která některé pravomoci upřesňuje a některé ano i rozšiřuje, ale nejsme toho domnění, že by to bylo nad rámec ústavnosti. Co se domníváme, a proto jsme i jako poslanci vlastně zareagovali a komunikovali s vládou to, že tento lex specialis, zákon, který není obecně pandemický, ale je pouze na pandemii COVID-19, tak musí skutečně mít jasně danou účinnost a není možné ho schválit na dobu bez stanovení účinnosti. A to, jak říkala paní kolegyně, dneska zdravotnický výbor jasně schválil. Já to se Smanová televize Nova, dobrý den. Já bych jenom chtěla navázat na to, jak jste zmiňovali, že za hranou jsou ty věci, které se dějou venku. Oni jsou sice za hranou, ale nejsou protiprávní podle policie, protože ty výhrušky nejsou nějak adresné za vás. Nemělo by se v tomto možná přistupovat tvrději, nějak se ta legislativa změnit, aby i ve chvíli, kdy ta výhruška není adresná, byla brána jako protiprávní? Děkuji. Já si nemyslím, že je potřeba měnit legislativu. Já nejsem přesvědčen o tom výkladu policie, že je v tuhle chvíli správný. Já jsem viděl nějaké fotky odtamtud. To, že tam stojí šibenice, to, že tam jsou zmiňována nějaká konkrétní jména nedaleko od tohoto monumentu, který stojí tady na Malostranském náměstí. Já to považuji, že tohle už je za hranou a jakmile tady potkám ministra vnitra, tak ho vyzvu k tomu, aby se policie k tomu postavila trochu jiným způsobem než doposud. Protože já ctím svobodu slova. Ale tohle je dle mého soudu daleko za tím, kam svoboda slova, kam právo na demonstraci zachází. Paní redaktorko, my musíme přece hájit svobodu projevu, svobodu slova, ale pan redaktor Vašek mě tady nahrál tou otázkou. My, a o tom je ten spor, o tom je podle mého názoru i ten spor mezi veřejností a na tom náměstí. Co to je svoboda? A to je to nepochopení. Pokud budeme vnímat svobodu jako možnost dělat si cokoliv, bez ohledu na cokoliv, tak se dostáváme do této situace, kdy tady na barikádách proti sobě stojí dva tábory. A pokud si uvědomíme, že každá svoboda má své limity a v okamžiku, kdy začne ohrožovat svobodu druhého, v tomto případě zdraví toho druhého člověka, tak se nestává svobodou, ale sobectvím, tak tam se možná dopracujeme k nějakému konsenzu. Já bych si ho moc přál, protože opravdu nemá smysl, abychom jakýmkoliv způsobem, a to bohužel činí i ti lidé venku, rozdělovali společnost. Tak já děkuji, náš čas bohužel vypršel, takže se loučím a přejeme hezký den. Naschledanou. Naschledanou, pěkné odpoledne. Naschledanou, hezký den.